Jen si dělám legraci. Dobré ráno, Bukovi se... Jistě. Ale kdykoliv. Nestrácejme čas. Poslyšte, nemohu jet, jsem tu uvězněná, vrata se zasekla. Musíme ta vrata opravit co nejrychleji, tohle je malé. No tak. Pomoc! Pane Jonáši, nějaký problém? Stondo! Jsem tak rád, že tě vidím. Ano, já... No, vypadá to, že jsme tu uvízli. To ten vítr, víš, srazil to silo a to nás tu uvěznilo. Ještě, že je modrák tak odolný, jinak bychom na placku. Takže to byl vítr? Takže jste do toho sila tedy nenacouval vy. Ne, to ten vítr, hrozná věc. Ten vítr. Žádný strach, pane Jonáši, oba vás odtamtud dostaneme. Haló? Ne. Rozumím. Samozřejmě. Jsem na Bukové farmě. Ne, pan Jonáš teď nemůže jít k telefonu. Nemusí se tak dlouho vybavovat. Hned vyrazíme. A Nikolo, jestli se vám podaří opravit ta vrata, pan Jonáš by potřeboval vaši pomoc. Tak zatím. Honem, červený traktorku, máme tu naléhavou událost. Jedeme. Co? Musíme jet. Vrátíme se brzy. Ale co já?